Dobré ráno, lidé dobří. Uděláme si spolu snídaní, ano? Tak, tady jsem si umazala dno pánvičky olejem. Možná toho mohlo být méně. No, ujela mi pacinka. A tady mám jedno vajíčko. Mám plotínku na hodně mírný stupeň. Tak. Trochu si vajíčko posolím, ale ne moc, protože ještě budeme solit. A přiklopím. A na tom, na té mírné intenzitě si uděláme volské oko. Tak se podíváme. No jo, to mám rád. To mám rád. Tak si přendám to volské oko tady na toušťák. Tak, volské oko pěkně hajinka. Na toušťáku. Teď si přidáme, co máme rádi. Tam ne, tady. Tak. Teď si ještě posolím to rajčátko. Kdo chce, tak si opepří. Já pepř nerada. Tak, lidé dobří. A máme snídani. Toušťák s volským okem a bylinkový čajík. Já mám medunku. Dobrou chuť!